Čau, poslední a nejúchvatnější část Polšou se teď bude odehrávat v ruském kole. Toto je nádherná malebná Praha. Nádherná malebná Praha. Ještě jednou si fotíme. Ještě jednou poslední nádech a výdech. Ale bože, Hanko. Nádherná Praha. Takže my se s váma loučíme a těšíme se s vámi i na... No, ještě se s váma vlastně neloučíme, ještě uvidíte pár záběrů, ale toto je třetí část a čtvrtá bude už uchvatná. To bude zakončení. Takže páčko.